10 až 12 tisíc začíná být hranice, kdy už dneska dostanete hodně slušný telefon s parametry, které dřív byly výsadou jenom těch nejlepších vlajek. Můžete tak dostat plnou voděodolnost, můžete dostat špičkový procesor z vlajky, anebo můžete dostat od všeho trošičku v ideálním mixu. Právě proto jsem si dneska vybral na porovnávačku dva telefony, z nichž jeden je na trhu už nějakých pár měsíců a druhý je absolutní novinka s cílem slavného Mohikána konečně porazit. Pokud tedy váháte mezi zavedenou jistotou v podobě Samsungu Galaxy A54, anebo přemýšlíte, že byste se po letech třeba odvážili do neprobádaných vod, pojďte se se mnou podívat na porovnávačku s Poco F5, jakožto našlapané odlehčené vlajky od Xiaomi. V čem se liší, v čem jsou slabiny nebo naopak přednosti obou telefonu, na to vám odpoví dnešní video. Samsung Galaxy A54 je letošní přírůstek do legendární linie, kterou asi nemá cenu dlouho představovat. Za to značku Poco spíš znají fanšmekři, kteří se pohybují v mobilních telefonech pravidelně. Poco je totiž taková M-ková třída od Samsungu. Každý pochopitelně zná Galaxy A53, 52 a tak dále, ale jenom málo z lidí zná třeba M53. No a Poco je vlastně to samé. V našich končinách se totiž stejně jako u Samsungové M-kové třídy jedná o telefon, kde už se dopředu počítá, že do jeho ceny nejsou zahrnuté náklady na propagaci, no a kdo takový telefon chce, tak si jej musí jednoduše najít. Takový telefon neuvidíte nosit celebrity. Nebude vám o něm tvrdit superlativy, kde jaký influencer s iPhonem v kapse. Takový telefon si musíte najít sami, třeba prostřednictvím dnešního videa, takže vlastně teď je možná ten správný čas kliknout na tlačítko odebírat, abyste o další podobné utajené poklady nepřišli. Ne, pochopitelně pořád se jedná o vyrovnanou porovnávačku dvou zajímavých telefonů a začnu rovnou designem, což je asi nejsubjektivnější část, protože znáte to, jeden má rád holky a druhý zase dolky. Každopádně každá designová vlastnost má své plusy a mínusy. Třeba Galaxy A54 má rozhodně prémiovější vzhled připomínající nejvyšší třídu Galaxy S. No a při položení telefonu na stůl si opravdu leckdo může s tímhletím mobilem splést. Záda jsou skleněná a i když je rám telefonu plastový, hodně zdařile imituje hliník z S-kové řady. Krásně vypadají i lesklé lemy foťáků. No a příslušnost do A-čkové třídy prozradí snad jenom větší rámeček kolem displeje. Poco proti tomu působí mnohem lacinějším dojmem. Plastový rám poznáte na první pohled a to, že záda jsou plastová, poznáte na ten druhý. Jsou sice lesklá, emitující sklo, ale tím, že je to plast, jsou jenom obtížně vyleštitelná. No a na rozdíl od skla, jsou také nabitá statickou elektřinu a to znamená jediné, ulpívá na nich neuvěřitelné množství prachu. Pokud tomu přidáte různé záhyby, ale vystupující tady kamery foťáků, nejste schopni záda vyčistit ani o triko, ani nějakým důkladným čištěním antistatickým hadříkem. Na druhou stranu, plast je velmi lehký materiál a tak váha Poco F5 je i přes 5000 baterku úctyhodných 181 gramů oproti více jak 200 gramům u A54. Poco F5 je tak ve skutečnosti mnohem lehčí telefon, než byste od něj čekali. No a v konečném důsledku potom nabízí ještě po konstrukční stránce oproti A54 tři věci navíc. Infraport pro ovládání domácích spotřebičů, jako televize či klimatizace, ať už doma nebo v čekárně u doktora. No a pak pro někoho stále důležité věci, jako slot na paměťovku, zdířku prodrátová, sluchátka třeba a tak dále. A54, ale zase kontruje odolností s certifikací IP67 oproti jenom IP53 u Poca, což je taková spíš odolnost oproti postříkání, když si třeba oklepáváte po mytí rukou v ruce. Konstrukce je vlastně hodně zajímavá, co se týká displeje. Vemte si totiž, že rozdíl mezi oběma telefony ve velikosti displeje je značný, zatímco totiž A54 se svým 6,4-palcovým displejem drží spíš pod dnešním průměrem. Poco F5 kopíruje současnou nejoblíbenější velikost 6,7 palce, přitom fyzická velikost telefonu je ale téměř totožná. Poco je sice lehce vyšší, ale za to tenčí a užší. Suma sumárum, tak máte fyzicky stejně velké telefony, ale u Poca s mnohem větším displejem. Pochopitelně ten důvod jsou rámečky, které jsou letos na Samsungu obří až tak, že vás to oproti Poco vyloženě trkne do očí.
Jinak jde u obou telefonů o OLEDový displeje se 120 Hz obnovací frekvencí a podporu Always On. Poco všem nabízí oproti A54, kromě teda společného HDR 10+, navíc ještě i Dolby Vision na nádherné 12-bitové barvy. Oba telefony pak mají naštěstí podporu přehrávání i ve vysokém dynamickém rozlišení Netflixu, ale když bych to měl stejně shrnout celkově za displej, tak Poco F5 Samsung jednoznačně předčí. No a F5 drtí A54 i co se týká hardwareové stránky. V Samsungu je totiž vlastní procesor střední třídy Exynos 1380 oproti nejnovějšímu Snapdragonu 7 Plus generace 2 v Poco, což je sice také procesor střední třídy, ale není střední třída jako střední třída. V podání Samsungu to totiž znamená 500 000 bodů v Antutu, zatímco u Poca se bavíme o dvojnásobku a je to už sakra znát. Rázem tak všechno běhá naprosto plynule. Hry pustíte na vyšší detaily, což znamená pochopitelně lépe vypadající hry, ale hlavně také lepší uživatelský zážitek v rámci běžného používání systému, ať už teď nebo za nějakou dobu. Samsungy, obzvláště potom v Ačkové třídě, jsou proti tomu známé tím, že z začátku není software tak úplně odladěný. A tak téměř pokaždé, když při startu recenzuji nějaké nové Ačko, tak si stěžuju na záseky. No a musím objektivně říct, že s posledními aktualizacemi je to už výrazně lepší než na začátku, no ale pořád to není tak úplně ono jako u Poca, které má výkonů tolik, že i kdyby byl software napsaný trošičku hůř, pořád má telefon dostatek výkonu na to, aby ten horší software umlátil. Teď přichází ovšem to ale, protože nic není na světě ideální. A tady je potřeba se trošičku zamyslet do hloubky nad tím, co je Samsung a co je vlastně vůbec Xiaomi. Samsung je korejská společnost se západním stylem přemýšlení, když to Xiaomi, ať teda chceme či ne, je naprostý opak. Ono to začíná možná tím, že v balení u Samsungu nenajdete nabíječku, což bez pochyby může mít ekonomickou souvislost, no ale tady jde vůbec o celkovou tu kulturu přemýšlení. Samsung se snaží vyrobit produkt, který co nejméně zatěžuje životní prostředí, ať už to absencí nabíječky, přes to z jakých materiálů je telefon vyroben, až třeba to, že to vyrábí z rybářských sítí a ono to končí třeba i u délky softwarové podpory. Stejně jako život nejde restartovat, ani planeta nejde potom v krátkém časovém úseku restartovat. A tak je fajn, že existuje společnost, která nejenže šetří materiálem, a také myslí na to, abyste na svém telefonu měli až po dobu 5 let bezpečnostní záplaty nebo 4 nové Androidy, čímž pochopitelně v očích uživatele prostě se prodlužuje celá životnost celého telefonu. No a když už i to je málo, tak časté prodejní akce z výkupy starších zařízení znamenají jejich možný export do dalších, méně rozvinutých zemí, kde starší telefony se prostě ještě pořád upotřebí. Přístup Xiaomi je odlišný a svým způsobem možná i tak trošičku sobecký. Xiaomi se tímhletím stylem nepřemýšlí a i když teda nám Evropanům to připadá možná sobecké, v Číně je takový přístup úplně normální. V Číně jde totiž o to vyrobit, prodat, no a pak nejlépe zapomenout a nebo prodat další kus. Dlouhodobá udržitelnost se neřeší a krásně to vidět i na tom, jak čínské značky se bojí jak čert kříže, aby museli někomu garantovat nějakou softwarovou podporu. Na druhou stranu, Xiaomi je v tomhle z těch čínských značek asi nejlépe. U kdejakého AliExpress telefonu na podporu zapomeňte hned, u Realme Oppo Vivo můžete být rádi za 2 roky a jenom výjimečně přijde model, který dostane podporu 3 let. I tak se ovšem stane, že vám nikdo neřekne, jestli to jsou 3 roky nebo 3 verze Androidu, a když ještě ten telefon na podzim vyjde třeba s rok starým Androidem. Každopádně účelem tohoto videa není pomlouvat nějakou značku, ale spíš taková ta osvěta a zamyšlení, abyste se i vy sami rozhodli, co je vám bližší a abyste mysleli i na to, že vývoj softwaru a udržování dlouhé podpory stojí obrovské peníze, o které prostě buď musíte svůj produkt zdražit, anebo jej nevybavit tak prémiovými součástkami jako značka, kde ta dlouhá podpora není. A to je vlastně případ i tohoto Poco F5, kdy dostanete pouze 2 nové Androidy a 3 roky záplat. No a pochopitelně také potom i záleží vůbec za jak dlouho po uvedení nového Androidu.
U Samsungu tam je to v poslední době naopak mnohem rychlejší po uvedení Androidu. V rámci onoho prostředí oba telefony pochopitelně běží na Androidu 13, no aspoň pro mě je One UI na Samsungu graficky i systémově mnohem lépe propracované prostředí, za kterým je vidět zase to taky ten západní styl přemýšlení nad každou featurekou, aby to bylo na místě, kde z toho bude mít uživatel ten nejlepší zážitek. Xiaomi si naopak s prostředím extra práci nedává a po těch letech je to prostředí za mě už celkem zastaralé. Ale zase to zase dostávám k tomu, že Xiaomi alias Poco prodává telefony hlavně specifikacemi, takže dokud si telefony nekoupíte a nezapnete, tak nic nevidíte. A vlastně konec konců záleží, tohle třeba někomu se vyhovuje. Vlastně když tak vezmu kolem a kolem, já si furt říkám, že jediná chyba Xiaomi je, že v jeho vedení nepůsobí pár lidí se západním stylem myšlení, aby pochopili, co je na západě důležité. Pak by společnost dostala o mnoho větší dynamiku, jako měl konec konců třeba Huawei, kde mimochodem Richard Yu jako zakladatel společnosti se nikdy netajil tím, že je velký obdivatel iPhoneu a taky ho konec konců i nosil v kapse. A na druhou stranu zase, pak by taky Xiaomi mohl skončit tam, kde Huawei. To už ale dlouho filozofuju a dokončím ještě hardwareovou specifikaci, ať můžu konečně na foťáky. Poco F5 dostanete v základní konfiguraci 12 GB operační paměti a 256 GB úložiště a 54 GB potom musíte se v základu splenout na 828. U obou telefonů potom UFS 3.1. No a reproduktory jsou u obou telefonů stereo a je to spíš takový průměr své kategorie, i když bych řekl, že A54 má trošičku čistší projev. Jo, no a málem bych zapomněl na nabíjení. 67 W u Xiaomi jasně vítězí nad 25 W u Samsungu. Ale co je mnohem podstatnější, výdrž. A tady před Xiaomi opravdu pomyslně klobouk dolů. Na to, že oba telefony mají 5000 baterku, Xiaomi pravděpodobně díky lepší optimalizaci a hlavně díky zbrusu novému úspornému procesoru na 4 nanometrech poraží Samsung na plné čáře. Zatímco se Samsungem se dostanete tak na 6,5 hodinky, u Poco dáte někdy 8 hodin kombinovaného použití. A když mi tedy A54 hlásila zbývajících ještě 15% baterky, u F5 se měl ještě procent 38. Opravdu klobouk dolů. U obou telefonů se můžete spolehnout v rámci foťáků na kombinaci širokouhlého objektivu s hlavním, který můžete použít také na dvojnásobný výřez. A musím vám říct, že dlouho jsem zde neměl dva telefony, které by byly tak vyrovnané svými foťáky. Jde přitom o odlišné senzory. A54 je postavená v kombinaci 50 megapixelové hlavního s 13 megapixelovým šírem a Poco F5 vsadilo na 64 megapixelový senzor doplněný základním 8 megapixlem. No jo, jenže jak dobře víte, polovina kvality výsledných fotek záleží u takhle titěrných objektivů na softwaru. Ač má tedy Poco objektivně horší výbavu foťáků, neuvěřitelně to dohání softwarem, ale v tom dobrém slova smyslu. Nic tady není takové to extra přeprocesované a všechno je naprosto uvěřitelné. Dokonce třeba z dvojnásobného výřezu dostanete o poznání ostřejší fotku z pokany ze Samsungu. No a těch pár megapixů navíc je asi při výřezu opravdu znatelných. Kvalita fotek z obou telefonů je za denního světa naprosto srovnatelná a spíš záleží, co bude komu vyhovovat. Samsung má tendenci vykreslit scénu spíš světlejší, což ale může zase vést k přepalům v highlightech, když to Poco volí spíše takovou tu lehce podexponovanou scénu s ne tak vytaženými stíny, ale zase o chlup lepším dynamickým rozsahem. Rozdíly se ovšem poznají pochopitelně hlavně večer a v noci. U Samsungu je prakticky jedno, zda zvolíte automatiku či noční režim, ovšem u Poco je to celkem zásadní a to na obou objektivech a s aktuálním softwarem rozhodně doporučuji večer fotit výhradně na noční režim. U Xiaomi to pomůže zásadně, schválně se mrkněte na fotku focenou na automatiku a na noční režim, ale ani tak výsledek nedosahuje kvality Samsungu. Stejně tak je to s hlavním foťákem. Nebe a dudy, jestli použijete nebo nepoužijete noční režim. No a v rámci ostrosti vyhrává Samsung. Na druhou stranu se mi ale víc líbí přirozenější barvy z Poco, které žluté městské lampy nechává ve svých barvách oproti Samsungu, který udělá ze žluté prostě jakou tu bílou rozjasněnou scénu. Na druhou stranu dynamický rozsah stejně jako za dne zvládá večer lépe Poco. No a schválně si všimněte, že na Poco vidíte tři lampy u hlavního nádraží oproti všemu slitému do jedné barvy u Samsungu.
Portrétní režim je mnohem příjemnější na pokus, s daleko lepší pleťovkou, selfie kamerka pro změnu na Samsungu a video se dá vyhlásit za teoretickou remízu. Poco má dramaticky lepší stabilizaci, ale zase má tendenci neustále přeostřovat, což tvoří video takovým tím hůř použitelnějším dojmem. Na druhou stranu, pokud zamknete expozici, bude z Poca lézt rozhodně stabilnější obraz. Jak už jsem avizoval na začátku, těžký souboj dvou velmi vyrovnaných telefonů v ceně kolem 12 000 Kč podle toho, jestli teda zrovna běží na některý z nich promo akce. Nemá cenu si ovšem nalhávat. Poco F5 je, pokud pominete chybějící IP67, papírově mnohem lepším telefonem, téměř vlastně ve všech ohledech. A dokazuje to konec konců v mnoha disciplínách i mimo papír. Samsung proti tomu vsází na hezčí design. Jednou tak delší softwarovou podporu s hezčí nadstavbou a právě přítomnost IP67. Bude to ale stačit? No, na to si pochopitelně musí odpovědět každý sám, protože pro každého z nás je hod důležité něco jiného. No, schválně mi napište dolů pod video do komentářů, na který telefon byste vsadili vy. Já vám hrozně moc díky za sledování, like na tohle video určitě potěší, třeba odběr kanálu taky. Mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.